Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu. Jo, můžete se vidět, já jsem teď zapl hru a první co, po té, co jsem hrál Loudla, tak na mě už útočí netopír. Je to další z takových drobných chybek té hry. Jo, ne teda to, že na mě útočí netopír, ale to, že vy se někde odlogujete. Já jsem se teda konkrétně odlogoval jako tamhle v základně. A když jsem se přilogoval, tak jsem byl tady. Jo, což je zase... Je to trošku divný. Jo, ale... Whatever. Jo, jako naštěstí nás... Jako se člověk nenaloguje někde na druhé straně mapy. Jo, že doběhnout do té základny není až zas takový problém. Takže OK. Co jsem teda udělal? Nebo ještě jedna věc. Když jsem jako tu hru vypínal, tak jsem u sebe měl ty deníky, nebo ty listy z deníku. Jo. Vidíte, že je tady nemám. A zůstali tady, jakože v čestě, respektive tady v této schránce, což ta po vás zůstane mimo jiné i tehdy, když umřete. No. Chápu asi, proč to tak autoři udělali. Jo, přeci jenom, když jako hrajete mulťák, jo, tak tady tato věc je toho prostě omezený množství na té mapě, jo, a když prostě budete hrát s nějakým trolem, tak no, tak prostě vám to vyzbírá, pak se odlogne a já nevím, smaže postavu třeba, jo, takže chápu, proč prostě je to asi teda řešený takhle. No, někde jsem tady měl i ty bed droppings. Otázka, ale kam jsem je strčil? Nebo možná jsem si je nechal na té druhé základně. To je jedno, tak je hodíme sem. Co jsem teda udělal? Tak jsem doběhl na starou základnu. Jo, vysmeltil jsem si tam zrovna nějaký steel ingoty. Že vidíte, že máme 17 oceli. Vzal jsem, nebo když už jsem běžel skrz elfí čtvrť, tak jsem natěžil i nějaký další dřevo. Natěžil jsem nějaký uhlí, abychom měli. Jo, což myslím si, že to všechno do toho videa dávat nemusím. A první co, tak jako můžem si tady teda opravit tenhle ten elfí, nebo tenhle ten stůl z elfího dřeva. Jo, a můžete vidět, že co tady máme, tak máme tady nějakou runu Kamin Rakas, jo, která vlastně dělá to, že když si dáme na ten meč, kdybychom teda měli safíry, to je důležitý, tak vlastně budeme dávat větší poškození orkům a bude ten meč svítit, pokud jsme poblíž orků. Jo, pokud jste viděli Pána prstenů, je to samý, jako měl vlastně Frodo ten svůj mečík, tak to by mělo dělat to samý. Druhá věc co, tak můžeme si začít vyrábět nějaký lepší vybavení. Co se týče, nebo úplně asi první věc, co bychom si mohli udělat, tak je, jo, mimochodem runetable jsme se naučili, tak jsou právě ty bellows, jo, vidíte, nějaká kůže, nějaký steel ingoty a tak. Jo, stačí, když to hodíte poblíž té forčky. Zároveň co, tak se nám otevřela možnost si udělat game cutter, jo, ale na ten potřebujeme zase Ubasam Wood, takže až budeme mít dřevo, budeme mít game cutter. Ten je teda potom potřeba na vyrábění lepších věcí tady ve forčce. No, teď, díky tomu, že k furnace máme ten měch, nebo jak se to jmenuje, tak si můžeme udělat nějaký bronzový ingoty, případně nějaký měděný ingoty. A jestli se neplu, tak jsme potřebovali dva na to, abychom si udělali ten klíč. Jo, takže to bude asi první věc, co tady. No, zároveň co, tak si můžeme asi udělat nějaký jídlo. Jo, jako je pravda, že jídla jsem si moc nebral. Jo, bral jsem si něco jako 50 masa, jo, takže masa tady máme hodně teď. A hlavně co, tak jsem si všimnul, ano, počkáme, vydržíme tady tu minutu. No, jako díval jsem se na to video, co jsem natočil předtím. Jedna věc, že mi ta hra pořád přijde hodně potichu, jo, takže jsem trošku upravil nastavení. Tady, když se podíváme do audia, tak tady master volume jsem původně měl na 50. A tak jsem tu hru vlastně hrál i předtím, takže ta hlasitost mi přišla asi OK. Ale
tím, že to mám trošku stažený v OBSku, tak tady jsem dal 70, muziku jsem stáhl na 70 a jinak všechno ostatní mám na 100. Jo, takže jenom takhle k tomu nastavení. Teď by to snad mělo být lepší. A zároveň tomu trpaslíkovi jsem změnil hlas. A jako nevím, no, jako nepřijde mi, že by při tom těžení zpíval hlasitějc, jo, takže nevím, jako zkoušel jsem kde co. Přijde mi, že to spíš rozbil nějaký patch nebo něco takového, než že vyloženě by to bylo jako no, jako chybou té hry, řekněme, nebo ani ne chybou hry, prostě, že bych to měl někde blbě nastavený. Tak, uděláme si tady klíček. Tím pádem si můžeme otevřít truhlu. Old King Dane's letter. Why was he waiting for Dorin's return? Who even knows when that will be? Jo, takže máme tady nějaký ocelový ingoty, máme tady nějaký ty safíry, máme tady skrepy, máme tady uhlí. Plus teda je tady byl tady nějaký dopis, jo, což je podstatný. Vlastně dalo nám to quest najít další část sekery právě tady v těch dolech. Jo, nevím, jestli se nám to úplně, jo, tady to vidíme to vlastně tady i na mapě, že někde tady bude místnost, kde teda bychom měli najít tu sekeru, jo, takže asi někde tady se tam bude dát dostat. No, co jsem chtěl říct, teda krom toho, že si tady uklidím tyhle ty věci, tak koukal jsem samozřejmě na záznam té předchozí epizody, jo, což vždycky tak nějak dělám, ze zvyku, abych věděl, jestli ten záznam jako stojí za to, respektive jestli má smysl natáčet dál, nebo jestli se to úplně celý pokazilo. No a z čeho jsem si teda všimnul, až teda zpětně z toho záznamu, když jsme tady minule zdrhali před tou hordou, tak vlastně hned z prvního goblina, kterého jsme tam sundali, tak spadl Black Diamond. Jo, tam jsem to, v tu chvíli jsem to samozřejmě přehlídnul, jo, ale potom na tom záznamu to tam jako tak trošku problesklo. No, dobře, tak máme tady orka, tak toho ještě zrušíme. A ano, má pravdu, potřebujeme lepší zbraň. Ups, spadni. Jo, ono teda, když ho zhodíte na zem, tak potom to vypadá, že má nějakou chvíli na to zase jako imunitu. Takže... No, ale no, však už to znáte, jo, tahle strategie zhodit na zem a usekat prostě funguje. Jo, co z něho spadlo? Coin a fragmenty. No, takže když půjdem sem, tak někde tady, no nebo ještě o kousek dál teda, ale někde tady, by měl právě ležet ten Black Diamond, pokud to teda si ten safe uložil. No doufám, že bude, no, protože jestli ne, tak nás čeká zase trošku víc práce. Jo, tohle by bylo až moc jednoduchý. Poběhnem. Jo, zase jsem schytal trošku od toho gejzíru, ale no, asi v pohodě. Tady za tímhletím by to mělo být. Jo, zároveň, když by se nám podařilo objevit nějaký další sochy. Jo, mám u sebe 90 šutrů, takže to je minimálně na opravu 4 soch. Tak bychom si teoreticky... To je coin, tady je fiber. Tak kde to bylo, že by až tady? No nicméně, když bychom měli štěstí, tak bychom si otevřeli nový zbraně, jo. Jak už jsem říkal, nechci tu obouruční sekiru. Chci buď kladivo nebo meč, podle toho, co se nám asi otevře dřív. Jo, tady to bylo. Jo, vidíte, Black Diamond. Teď si můžeme vlastně opravit, no, ten map stone. Jo, plus ještě tady jeden copper ingot zdarma. Tak tady přeskáčeme sem. No, mimochodem, když jsme tady byli minule, tak jsme tady měli právě velký danger level. Teď je tady žádný danger level. Jo, takže to je prostě to, co mě na té hře trošku vadí.
že jako podle čeho se to určuje, jako očividně to není podle lokace. Jo, protože u té stejné lokace jsme předtím měli úplně jiný. Jo, možná je to nějaká kombinace denní doby, lokace a já nevím čeho, toho, co jste předtím dělali. Jo, ale je to... jakože ani mi nevadí, že tady ta mechanika nějak je. Spíš mi vadí, že se mi asi ještě nerozklíčoval. Jo, a že je tím pádem pro mě dost nepředvídatelná. Jo, a jak jsme si minule ukázali, tak prostě to, že na vás naběhne ta horda, jo, tak... Jako pokud jste v lokaci, kde ještě nemáte ty jako správné zbraně pro tu lokaci, tak tu hordu moc jako nedáte. Jo, takže jako akorát jako umřete. Jo, což ve výsledku zase není to úplně ono, jo. Takže stejně před tou hordou jako tak maximálně zdrhnete, což jsme udělali minule. A ve výsledku co, no, tak jako zalezete do základny, chvíli tam počkáte, opravujete stěny, dveře a horda přejde, no, a vy jste zase v pohodě. No, tady to vypadá, že tady to končí, respektive můžeme zkusit kopnout tady do té hlíny. Tamhle máme případně hnízdo. Tak, z kozy samozřejmě bereme kůži, ta se bude ještě hodit. Tak, tady zkusíme jenom se prokopat. Jo, a je to, co jsem říkal, jo, že někdy ty místnosti, sice je to jako jedna místnost, ale jsou rozdělený v podstatě jakože na poloviny nebo na části. Jo, a díky tomu potom takhle, když se prokopete, tak se dostanete ještě jako do zbytku té místnosti. Nejde to vidět na té mapě, jo, přece ta mapa je taková jako... Je taková spíš schematická. Na druhou stranu, jo, vidíte i takový různý plošiny a tohle. Jo, potom můžete potom lozit a nahoře je ložisko. Myslím, že tam bylo železo, jestli jsem správně viděl. No, nicméně, to, co jsem chtěl, a to najít sochy, tak tady žádná socha není. Vždycky, když bych se asi snažil, no, což teoreticky můžeme využít naši novou hračku, jsou tyhle ty plošinky. Mimochodem vidíte, že ono se to snapuje i na to, co už tady je postavený. Tak, když na to vyskočíme, tak on se chytne a můžeme vylézt nahoru. No a tady budeme mít, jo, můžeme vzít a máme peří. Jo, zase když prostě jste poblíž, on se toho žebříku dokáže chytnout. Stejně jako se chytá třeba hran těch plošinek a tak. No. Dobře, takže tady bychom měli mít víceméně všechno. Tam už to dál asi pokračovat nebude. Jo, respektive až nebudu vidět kam dál, tak můžeme potom zkusit sem. Ale vidíme, že tady můžeme jít dál a tady můžeme jít dál. Ale vidíte, že tady ty průchody jsou šedý. Jo, což znamená, že to je výškově na jiným levelu, než jsme teď my. Jo, což asi jako... Nevím, asi vám došlo, jo, že jako asi nějakou hru jste už někdy hráli. Takže takovéhle koncepty asi vám nejsou neznámý. Takže je otázka, jestli se chceme teda jako vrátit, opravit si mapstone a udělat si třeba jako 2 ze 4 částí brnění, nebo jestli teda chceme trošku pušnout ještě dopředu a do odemikaci ty recepty. Jo, protože tady jsme 2 sochy opravili. Jo, a potom, když teda bychom se jako nějak jako dostali dolů, což ve výsledku není jako až zase takový problém, tak tam bychom mohli jít potom dál. Jo, eventuálně teda co můžem, tak jít o jednu místnost dolů. Jo, to jako když budu takhle mluvit dolů nahoru, tak samozřejmě v rámci té minimapy, respektive normální mapy. Jo, tak vlastně jít dolů a doleva. Ne, doprava. Jako doleva z tohohle pohledu, ale doprava z pohledu mapy. Jo, takže i takhle vás budu moct mást, kam teda vlastně půjdem nebo nepůjdem. Jo, ale ne, jako myslím samozřejmě, že jako, ano, jdem prostě sem, ale
Ale doufám, že tam budou prostě nějaký ty sochy. Jo, respektive jo, ano, je tady minimálně místnost. Jo, zase je potřeba se prokopat, protože tohle je ta jako boční místnost. Tady máme nějakou hromadu něčeho, co ani radši nechci vědět, co je. Jo, tady můžeme slyšet nějaký orky. Jo, super, super. To jsem přesně chtěl se prokopat ke kempu orků. Jo, přemýšlím, jestli teda s nima bojovat. Nebo ne. Jo, tohle je taky super, jo, že oni se vám dokážou, protože se dokážou zahrabat a zase vyhrabat. Tak se vám dokážou vyhrabat vlastně za zádama. No, takže možná zvolím spíš taktiku, zmáčknu shift a sprintuju. Jo, protože tady, když budeme rychlí, tak se prokopeme a oni prostě tady těma dle prokopanýma cestičkama moc jako chodit neumí. Jo, zvláště když jim to stížíte tím, že to uděláte nějak takhle, takhle šikmý. Tak jasný, netopíři nejsou problém. A to už jsme se naučili, že když nalítává, tak stačí dát prostě ten shield charge. Teda musel by letět, jo, ale říkám to, AIčko občas má tendenci se zasekávat. Dobře, tohle radši obejdeme. Jo, tamhle to vypadá, že to bude taky asi někam pokračovat. Ale co je pro mě důležitý, tak jsou ty sochy. Protože chceme prostě nový recepty. O, výborně, máme nový kladivo, takže jsme v pohodě. Tak, pojď. Brnění? Ne, tak tohle je recept na meč. No a vzhledem k tomu, že jsme hned tady, vlastně u toho úkolu, tak si sem zajdem. Že to je otázka pár kopnutí. Tak zase vidíme, jo, že jsme se dostali do takovýhle místnosti. Do Hikrin Durinul. Můžeme nazbírat nějaký medík. No a zase, máme ty dveře, tady sice jako jsou, ale zase jsou prokletý. Jo, než si promluvíme teda s Arikem, tak já si tady projdu ty boční... tyhle ty boční místnosti, nebo tyhle ty jako kraje té místnosti. Ono zase, je to ta samá místnost, jakože designově, jo, trošku tady ty dekorace jsou poskládaný jinak, protože ty se myslím generují nějak náhodně. Jo, ale ve výsledku, no, o tomhle už jsem říkal, že tohle je pěkně blbý level design. Metal fragmenty zatím nepotřebovat nebudem. A nějakou houbu tady vezmem. Tak ještě na druhou stranu se podíváme. Ono teda ve výsledku ten havran nám jako asi nic jako objevného neřekne. Jo? Řekne, hele, tady ma nemůžeš. Tady něco je, není. No dobře, jak si tady ještě zanadával, že tady je orčí pevnost. Dobrý, tady nic teda není, což je OK. A pojďme si promluvit tady s tím Arikem, Ereborským havranem. Arik, it is good to see you. Every path has led to more curses. Curses on all roads, even on upper levels. Durin's beard. What evil is this? Evil. Shadows. Ill news. There is a way. Ancient way. Down. Down in the deeps. A risk, but a way to the eastern stairs. Oh, the old pilgrim road from myth. It's real.
Then we have a plan. Thank you, Arik. I will scout to the eastern stars. Fly well, dwarf. No, takže tady asi prostě nedostaneme. Takže máme nový quest, najít nějaký křišťálový sestup. Tohle se nám splnilo. Jo, který by měl být tady, podle mapy. Jo, takže ono je to takový trošku, no ne že blbý, prostě na té mapě vidíte ty objektivy. Jo, to je tak nějak jako normální. Jo, ale tam teda se dostaneme potom dál. Jo, teoreticky bych... Asi kdybychom chtěli, tak se tam můžeme zkusit prokopat. Jo, ale co teda, tak pojďme se teda nějak dostat zpátky na základnu. Což pro nás znamená sem a takhle okolo. Jo, ono tím, jak je to náhodně generovaný, tak prostě ta hra vám nezaručí, jo, že třeba ideální cesta bude rovně. Jo, prostě záleží, jak se vám to nageneruje. Jestli existuje nějaký fakt otravný nepřítel v této hře, tak to jsou ti netopíři. Protože prd vydrží. Jo, takže nejsou ani nějak extra nebezpeční, když si na to člověk dá trošku pozor. Jo, ale co teda, tak jsou strašně otravní v tom, jak se spawnujou. Jo, tady jsme měli ty orky, tak tam k ním se vrátíme, to ne, že ne. Tak jako půjdem jim ukázat, že jako trpaslíci jsou ti silnější. Ale jenom co si vyrobíme lepší zbraně a zbroj. No, zbraň a zbroj. Tak, můžeme vzít taky med. Jo, ono ve výsledku jako není potřeba úplně sbírat všechno, co potkáme. Jo, potom je trošku problém to uskladňovat. Jo, ale... No, jako taky je dobrý něco brát, aby se vám... Minimálně funguje to, že když něco vezmete poprvé, nějaký materiál, tak se vám eventuálně otevřou příslušné recepty. Jo, takže je aspoň dobrý, že potom víte, jo, že když chcete vyrobit, já nevím, něco, tak potřebujete nazbírat něco. To oběhneme pro jistotu. Jo, jak už jsem říkal, oni tyhle ty venty jdou zadělávat pomocí kamene, ale... No, pokud to není zrovna místo, kde potřebujete jako stát nějakou dobu, tak je lepší ty venty prostě oběhnout a ignorovat. No, eventuálně dají se i proběhnout, ale... No, za cenu toho, že dostanete přece jenom nějaký ten damage. Hop. No... Co je taky třeba jako designově, řekl bych jako zvláštní, jo, že my jsme tady v nějakých dolech, jo, není tady žádný okno, nic takovýho nad náma a přitom je tady úplně v pohodě světlo. Jo, dokonce i ten ukazatel světla ukazuje, že je tady světlo. Jakože dobře, jo, tady OK, tady máme nějaký, řekněme, okno ve stropě, jo, proto tady svítí slunko úplně v pohodě. Čehož bychom mimochodem mohli využít, jo. Jo, mohli bychom si tam vlastně dát záhonek, pěstovat tam rostlinky. Tak, tohle si opravíme teda. Jo, ono nestačí to jenom opravit, je potřeba na to jednou kliknout, potom vám to důle napíše, že jste našli mapstone a potom už to můžete používat. Jo, tady vidíte, že máme ten mapstone, který je 40 fatomů nad náma. Jo, což fatom, ani nevím, co to je jako v češtině za jednotku, jo, ale mělo by to být, myslím, jako výška 6 stop, jo, což je asi 1,5 metru, něco takového plus minus. Jo, je to celkem jedno, jo, ve výsledku, ale jenom, že to jako je nějaká reálná jednotka. Jo, jestli je to nějaký sáh, nebo, no, nevím, jako nebudu fabulovat. Tak. A sem asi nic. Tady můžeme dát tyhle ty kůže. Jo, možná se můžeme přihodit i peří, proč ne? To tady asi nic.
Vynážem tohle, tohle staknem. Tohle staknem. A zbytek špagátu si dáme sem. Tak ještě máme tu jednu měď. No, no takhle, jedna věc je, že jsme si teda odemkli tohleto. Jo, tady abychom si udělali ten meč, tak na to materiály máme. Abychom si udělali kladivo, tak nám chybí jeden bronzový ingot, což je to nejmenší, protože materiály máme. Takže uděláme. Co bychom mohli dál tady, tak si udělat tenhle ten ring mail. A nebo, no, hele, nejdřív uděláme kladivo, jo, abychom si zbytečně, nebo abychom nezjistili potom, že třeba nemáme kůže, nebo něco takového. Takže počkáme na ten ingot. Mezitím si můžeme dát dělat nějaký třeba maso. A jo, ještě jedna věc, peníze sem. A scrap 99, neboli jeden stack hodíme sem. Sem, jo, samozřejmě něco je dobrý, tak se opravit. Jo, byť teda dobře, meč opravovat nemusíme, protože zbraň dostaneme novou. Jo, vyrobíme si novou, nedostaneme. Jo, takže první co, tak si uděláme tady kladívko. No a teď, pokud budeme mít materiály, tak si uděláme novou kroužkovku. A už nemáme kůži na rukavice, jo, což nevadí. No, teoreticky tohle jsem taky nemusel opravovat. Jo, takže vyměníme to takhle. Jo, vidíte, prostě ten design se změnil. Je to pěkný, že prostě každý ten armor má svůj vlastní nějaký vzhled. No a co bychom mohli teda udělat? Tak použít ten mapstone a přesunout se do toho, na tu západní bránu. Jo, když už teda už můžem. A co bychom teda mohli tady, jo, mimochodem, trošku na to bacha, cestování pomocí toho mapstoneu, myslím si, že bere, no určitě bere jídlo a myslím si, že bere i nějakou energii, jo, takže není to úplně dokonalý. Co tady, tak tady máme truhlu se starýma věcma, takže tady necháme i tyhle ty věci, jo, proč ne? Případně, když bych chtěl hrápom za další postavu v tomhletom světě, tak v podstatě hned na první základně budu mít jako equip. Co teda tady, tak od tady asi určitě vezmeme jídlo. Můžeme asi klidně všechno. Jo, tady v těch truhlách, jo, zbylo mi nějaký uhlí, nějaká železná ruda. Tady nějaký teda ty guana, ale to můžeme vzít sebou. No a co jsem chtěl... Tak asi vezmu si i ten workbench, nemá asi smysl ho tady mít. Jo, byť teda ano, mohl bych si postavit druhej. Jo, takže si tady nechám vlastně to, co tady bylo. Jo, tady ohniště, jo, pec, nebo jako výheň. Jo, jak se to jmenuje, no, prostě furnace. Tady forge, samozřejmě mapstone a opravárenskou stanici. Jo, ono je díky tomu, že když si necháváte ty opravárenské stanice takhle v té základně, tak potom je dobrý právě u sebe nosit nějaký ty metal fragmenty, abyste se mohli opravit prakticky kdekoliv, kde přijdete. No a nechám si tady teda truhlu, kde si budu pamatovat, že mám nějaký... O, tu rudu si asi vzít můžu. Jo, že budu si pamatovat, že tady mám odložený nějaký uhlí, když budu potřebovat. Jo, plus tady mám, tady už taky nemám nic. A truhlu můžem nechat. A tady mám teda nějaký ty starý věci. Tak. Jup, zpátky do morijských dolů. Tohle je konečně aspoň rychlý cestování, ne jak jsem běžel sem a tam a trvalo mi to prostě 10 minut. Když ono, trvalo to 10 minut protože jsem tam ještě těžil a tohle a tamto a tam zabíjel goblina a tak. No, teď právě vidíte, jo, kolik mi zbylo jídla. Jo, a že jsem vlastně jako už úplně unavený. Takže to vyřešíme takhle, uděláme si třeba medley skewers a dokud můžem, tak skočíme do postele. Jo, protože tím, že spíte, tak se vám taky ubere jídlo. Jo, tím pádem se probudíme sice hladoví, ale máme už jídlo připravený. Tak, tohle rozstřídíme v rychlosti. No, dobře, takhle. No a zbytek byl, myslím, jenom jídlo, takže to všechno patří sem.
No a... Jo, ještě tady mám dřevo, to jsem taky někde měl. Kam jsem strkal dřevo? Jsem sem strkal dřevo. Tohle, tohle, tohle. No, co jsem teda chtěl, jo, tak když už jsem si rozebral ten workbench. A kde zase je? Tady je workbench. Jo, tak si tady můžeme postavit workbench. Otázka, ale je to asi jedno z který strany. Jo, co jsem teda chtěl, tak uděláme si luk. Jo, on není drahej. Uděláme si nějaký šípy, ty jsou, řekl bych, ještě levnější. Jasný, jako 15 woodscrapů, ale mohli jste vidět, že woodscrap se válí fakt všude. Navíc z toho dostaneme 30 šípů. Jo, takže uděláme něco jako, já nevím, 90 šípů. Nebudeme dělat ty lepší. Jako, to nemá aktuálně smysl. A co teda? Tak vlastně luk si dám tady na trojku. Jo, tím pádem pochodeň. No, pochodeň teď stejně moc nepoužívám, tak si ji můžeme nechat na šestce. A tady na osmičku, protože to je zrovna klávesa, na kterou moc často jako nemačkáte, tak si nechám ty šípy. A tady na sedmičce potom budu mít nějaký jídlo. Jo, což je vlastně druhá věc, kterou bych chtěl. Ale na to budem potřebovat jeden copper ingot. Jo, a vzhledem k tomu, že na brew kettle, abychom si mohli dělat eventuálně pivo, tak budu potřebovat 8 ingotů. No, tak prostě tady... Dobře, no, chtěl jsem říct, nahážu všechno, co můžu, ale nemám rudu zase. No, takže by to chtělo jít natěžit měděnou rudu. Jo, tady nemám granit. No, dobře, tak si neuděláme si farmu zatím. Až budeme mít granit. Tady potřebuju to u Basamwood. No, dobře, tak si uděláme jenom pec, no, tak... Jo, ta bude hned, protože máme teď měď a pec si dáme kam. Jo, ono je to ve výsledku jedno, kam si dáme, ale tak si dáme třeba takhle ke dveřím. Jo, co teda, tak vidíte, jo, že máte tady nějaký teda recepty. Zase, ne všechny recepty jsou stejný. Třeba tady jenom čistě usušený ty grebepl, jo, tak jenom v podstatě jako sněste při cestování k obnově nějakého zdraví. Jo, je to v podstatě jako malý healovací lektvar. Jo, stejně tak tady ten biltong, ono nejenom, že vám to obnoví zdraví, ještě vám to přidá i jako nasycení. Jo, takže jedna věc je, buď teda někde jako dlouho chodíte a už máte hlad, a už by vám to ubíralo životy. Druhá věc je, že bojujete, nemáte životy, sice jste najezení, ale potřebujete doplnit životy. Jo, pak jsou tady nějaký tyhle ty medový dortíky. Jo, zase je to to restore some health. Jo, tohle je a little health. Jo, tohle prostě vám bude doplňovat víc toho zdraví. Jo, a potom je tady ten lembas, jo, což prostě je prostě, že vám to doplní. Doplna životy, energii vám to doplní. Jo, dá vám to nasycení, všechny tyhle věci. Jediný problém je, že na to právě potřebuje ten Elberec Blessing, který se objevuje jenom na jednom místě v té elfí čtvrti a jeho tam maximálně 4 kousky. Jo, nevím teda, jak dlouho trvá, než se tam objeví, jako jeden kousek, ale je to něco, co prostě chcete farmit, pokud chcete mít víc toho lembasu. Jo, zároveň co teda, tak potřebujete tady ty aule bloomy, potřebujete ten oud, jo, takže je to takový, jakože, no, jo. Na druhou stranu funguje to stejně jako to vaření, takže když tam nahážete, no, můžete tam naházet až 8 kousků naraz, jo, což je aspoň v tomhletom výhoda. Na druhou stranu vidíte, že to trvá prostě 3, no, skoro 4 minuty, než se to udělá. Jo, takže to tady můžeme asi nechat. A vydáme se. No, buď se můžeme vydat sem, anebo se můžeme vydat sem a dolů a tady to proskoumat, anebo se můžeme vydat sem a zabít tam ty orky. Všechno je to možný. Jo, eventuálně co, tak máme ten luk. Jo, vidíte, že tam jako i píše, že luky nejsou jenom pro elfy. Jo, že trpaslík zkušený s lukem dokáže udělat velké zranění na větší vzdálenost. Víceméně do boje to moc používat nebudu. Jo, budu to používat právě na nějaký ty jako
řekněme, kořist. Jo, takový to vždycky, když se přiblížíte, on ten trpaslík řekne něco. Oh, I see a prey ahead. Jo, a je to, jsou to takový ti divnojeleni z té elfí čtvrti, nebo tady nějaké ty kozy. Jo. Je to prostě jednodušší je sestřelit na dálku, než je nahánět s nějakým mečem nebo kladivem. Takže jenom tohleto. Zkusíme se tady nějak promotat. Jo, vždycky jako přemýšlet, kde jste si tu cestičku prokopali. Protože ono to není. Není to, že by to bylo přesně uprostřed té místnosti. Tak, jak to ukazuje ta minimapa. Nebo respektive mapa i minimapa. No, takže občas najít tu cestu potom jako znova bývá problém. Ale už jsem zkušený podhorník. Takže jako podhorník, jakože žiju pod horou. Jo, jako. Podzemník mi nepřišlo asi úplně jako správný. Tak většinou dá se to dát nějak dohromady. Jo, takže takhle. Tak. Dobrý. Teď už se nemusíme tolik bát. Jo, protože vidíte, že už dáváme bílej damage. Jo, navíc výhoda tady těch tupých zbraní, jo, prostě nějakých válečných kladiv, je ta, že když bychom měli meč a měli bychom nepřítele, který má zbroj, jo, což potom ve hře takový jsou, tak bychom mu dávali šedej damage. Jo, tím, že máme kladivo, tak bychom mu dávali, nebo jako kladivo na stejným levelu, jo, samozřejmě stejný tier zbraně, jo, tak tím, že má ten armor, tak bychom ten armor v podstatě jako prorazili, no, nebo bylo by to takhle, no. Jo, vidíte, že ten boj naráz, jako tím, že máme novou zbraň, tak je víceméně easy. Jo, nebo dobře, easy, no, už jsme jako došli o celé brnění zase. Jo, je pravda, že z toho nového brnění máme jenom jednu část. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, co? Tak je to samozřejmě kemp, jo, takže je potřeba zničit ten totem. Jo, tím získáme klíček a díky klíčku si můžeme otevřít truhlu. No a vidíte, co tady je v truhle. Krom toho, že tady nějaký ten journal page, to je nějaké mince, safír, topaz, jade a troška rudy. No, zároveň se nám odemčela nová runa, takže na to se pak podíváme, co umí nebo neumí. A vzhledem k tomu, že já vím, co je to za runu, tak určitě vím, že ji budu chtít. Tak, dobrý. Takže tohle jsme jenom dodělali tenhle ten camp. Takže tím pádem bychom... No a to je zase to, co na té hře jako nemusím moc. Jo, že vy takhle přepadnete kemp, OK, je to jako hodně goblinů, jsou tam nějací orkové a tak. Jo, ale ve výsledku vás to stojí celý armor. Takže co teď? No, tak teď zase budeme běžet na základnu. Jo, a no. No, hele, můžeme tady natěžit nějakou měď. Asi bude hodit. No a zase mi to nedá prostě ten buff. Fakt nevím, čím je to způsobený. Jo, že předtím to dělalo, teď se ta písnička prostě sekne. Jo, jestli je to nějaká chyba v tom saveu, jo, nebo je to tím, že mám jako jiný krumpáč, nebo je to tím, co těžím. Fakt nevím, no. No. Taky jsme si ověřili, že prostě jinou písničku asi neumí.
Jo, nevím, možná je to fakt jenom nějaký moje zmatení, jo, kdy prostě tím, že jsem tu hru ze začátku samozřejmě neměl nahrátou, když jsem hrál za Vareka, tak mi přišlo, že ta písnička je po každý jiná, ale ve výsledku byla furt stejná. Možný to je. Takže tak. No, to je jedno, jo. Doufám, že teď už to půjde slyšet trošku líp, jo, tím, jak jsem zvedl hlasitost. Ale tak to uvidím potom, jak to nahraju. Tak se na to samozřejmě podívám a uvidíme. Jo, tady jste mohli vidět, že ta plošinka byla žlutá. Jo, to jenom ukazuje to, že ji vlastně připojujete k jiný plošince. Jo, a funguje to zase. Stejně jako ve Valheimu. Že nemůžete dát nekonečně plošinek vedle sebe. Jo, tady dokonce je to takový, že těch plošinek vedle sebe můžete dát tak jako maximálně dvě, občas vyjdou tři. Jo, ale jinak, prostě ta další plošinka by upadla. Jo, což si můžem ukázat. Jo, pokud se mi podaří. Jo, dobře, jak ona tady zase zasahuje do stěny, což jí samozřejmě udělá, jakože když ta plošinka sousedí jako s pevnou, no, jako s pevnou zdí, tak je jakože jako napevno daná, jo, že není přidělána k jiný plošince, takže se na ní potom nevztahuje tohleto pravidlo, jo, že, no, že by se měla rozpadnout, když těch plošinek bude víc. No, tak vidíte, že jsem odklepl to Ečko, krom toho, že trošku zmizelo jako to zabarvení obrazovky, přesně tohleto. Jo, tak taky mi začala ubývat stamina, jo, protože prostě to kopání tu staminu žere, když nespíváte. Tak tohle je taky pěkný detail, kdy vlastně když mluvíte, zpíváte tyhle věci, tak se vám hýbe pusa. Jo, zase malej drobný detail, ale tohle třeba autoři udělali dobře. No, tady vidíte, jo, když to budu dávat k té plošince takhle nějak, tak je to oranžový. A když k tomu dám ještě jednu plošinku, jo, tak je červená. Prostě nevydrží, rozpadne se. Jo, vzhledem to, že jsme tady vytěžili, tak si plošinky můžeme vzít, ty tady nechávat nemusíme. Můžeme ještě nakopat trošku kamene, bude se to hodit, možná ještě na nějaký opravy. A jak jsme na tom, jo, jako hromada mědi, dva staky, ale jeden plný stak a něco kamene, takže asi v pohodě. Tak vezmeme si zase do ruky zbraň a štít. No a kam vyrazíme teď? Že bychom šli trošku šplhat. Jo, protože jsme tady hned vedle týhletý, tohle je nějaký zlato nebo něco. Ale tady máme prokopanou cestičku. Chci čtverku. Tak. Jo, ať nemusíme přeskakovat. Jo, proběhneme mezi gejzírama. Jo, a jsme tady vlastně u týhletý díry. Jo, kdy teda dobře, tamhle máme nějaký vajíčka v hnízdě, to bychom mohli sebrat, tamhle je další hnízdo. Jo, ale potřebujeme se nějak dostat dolů. Jo, a teď je samozřejmě otázka, od kama začít. Jo, respektive kama to začít slaňovat. A je to ve výsledku jedno. Jo, protože třeba tady se dá zeskákat. Jo, plus teda nejenom zeskákat, ale potom se i vyškrábete nahoru. Takže tady si teoreticky nemusíte dávat žádný žebříčky. Jo, problém je, že všechno dál už jako moc, teda ne, že by to asi nešlo nějak jako vymyslet, ale ve výsledku je jednodušší tady prostě vzít to F-ko, jo, samozřejmě otočit si to nějak rozumně, jo, a nějak takhle si dát třeba plošinku. Jo, a máte žebřík a můžete šplhat. Jo, samozřejmě říkám, ten žebřík není nekonečně dlouhý. Jo, respektive, no, není nekonečně dlouhej. Jo, takže vidíte, že končí někde tady. On ten trpaslík z toho, když polezete dál dolů, tak nespadne. Jo, a co vy můžete udělat?
zase využít toho, že můžete stavět plošinky. No, je teda trošku občas problém, kam tu plošinku dát. Mně se osvědčilo si ji hodit takhle za sebe, jo, skočit na ní a potom postavit plošinku, která je pod tím žebříkem. Jo, samozřejmě potřeba to trošku naštelovat. Jo, teď třeba jako je to tak napůl, ale je to v pohodě, protože tady k ní můžem přisnapovat, pokud se to povede. Jo, je to občas jako pakárna, ale se trefit. Takhle. Jo, můžem přisnepnout druhou plošinku, můžem se tady dokonce vybrat ty majíčka. Jo. A nemluvím o tom, že v podstatě na tuhle plošinku už se dostaneme. Jo, protože můžeme přeskákat potom někde tadyma. Jo, ale když bychom chtěli, tak zase to nejjednodušší, co můžeme udělat. Jo, tak tady někde... Jo, přidat další žebříček. Teď teda on končí tady. Protože prostě tady je jako, řekněme, pevná část. Jo, takže žebříček můžeme zase, pomocí X-ka máte to rychlý bourání. No, takže žebříček nemusíme dávat z této strany. Jo, ale když se ho takhle zvedneme, samozřejmě otočíme, jo, tak ho dokážeme dát třeba tady. Jo, vidíte, že není problém ani to jako takhle, jako, aby to sebou procházelo, aby se to na sebe navazovalo a tak. Jo, to stavění je tady takový hodně, hodně benevolentní, nebo tak bych to aspoň nazval. No a zase, jako, jo, sice úmysl dobrý, ale k zemi nám kousek chybí. Takže můžeme asi skočit dolů. Protože pro jistotu vezmeme do ruky zbraň. No a koukneme, kudy tudy se dá někam dostat. Protože mapa nám ukazuje, jo, že od tady máme tři východy. Teď vidíte, že jsme vlastně na jiným levelu. Jo, teď jsme na vlastně 252 fatomů hluboko. A... Tím pádem zbytek mapy je šedej, protože ten je teď mimo na naši výškovou úroveň. No a samozřejmě otázka, kudy tudy. Jo, tohle vypadá, že by mělo jít prokopat. Jo, tohle půjde. Jo, takže zase jsme se dostali někam dál. Zase si tady něco brbla nějací orkové, takže tady bude bez tak další kemp. Jo, je tady. Je tady další kemp. Jo, mimochodem tady vidíte, co ti goblini umí, jo, že se vlastně dokáží, jako krom toho, že po vás budou střílet, což se dá vyřešit jednoduše, prostě si stoupnete mimo line of sight. Tak co teda, takže se dokážou vlastně zahrabat. Tohle by asi bolelo. Jo, a dokáží se vyhrabat někde vedle. Jo, to dokáží goblini, nedokáží to, myslím, orkové. Nebo aspoň jsem si toho nevšiml. Zase je to trošku otravný, protože se vám dokáží dostat za záda. Jo, takže potom to vypadá takhle. Jo, tady vidíte, že ten si donesl pochodeň, takže tady celý osvětlil. This one's done in. Jo, tohle jsme pořešili. Krása. Jo, takže vyřešený čtyři goblini. Myslím, že dokonce jsme nedostali ani jeden hit. Že fajn. Jo, problém je, že těch goblinů je tady prostě mnohem víc a jako dospawnovávají se. Jo, takže sem se asi vrátíme v momentě, kdy budeme mít nějaký armor. Nebudeme zbytečně riskovat. Ono teda ne, že by ta smrt byla nějaká extra penalizace. Jo, prostě... Jo, smrt prostě jako... Všechny věci dropnete a zůstanou ležet na zemi. To je jedna věc. Jo, to jako je otravný, protože pro ně potom musíte běžet. Druhá věc je, že se prostě resnete v posteli, kterou máte aktuálně claimnutou. A no, to je taky otravný, protože od tam a pak běžíte. Jo, takže celou tu cestu, co jsme běželi, bychom museli si dát ještě jednou.
Akorát teda bez vybavení, jo, protože to by nám zůstalo ležet teda tady. Tak, co máme tady? Máme tady sochu, máme tady hlavně nějaký nepřátelé. Vypadá to, že ne. A výborně, máme helmu odemčenou. Tak vypadá, že nic extra není. Bereme nějaký věci, jo. Tady máme medvěda, OK. Jo, vidíte, že do medvěda prostě dáváme šedej damage. Je teda pravda, že mu chvíli trvalo, než se zpamatoval. Je to nějaký zasekaný, ta hra. Dobře, no, tak máme tady trošku buglýho medvěda, tam vzadu se buguje nějaký netopír. Jo, to jsou přesně ty věci... Jo, u kterých si říkám, jakože... Jako jo, dobrá hra, ale tohle přesně mě na ní jako... To hodnocení potom nějak jako sráží. Jo, mimochodem našli jsme tady pár snip, což je... Ani nevím, myslím nějaký jako... Co je pár snip? Není to řetkvička, jo? Řetkvička je reddish, ale... Nebo je to řetkvička? Jo, ani nevím. Ne, parsnip není řetkvička. Jo, tady máme takovýhle velký šutry. Ty se dají celý vytěžit, protože jsou celý kamenný. Jo, takže a nahoře potom je nějaký ložisko železa nebo něco. Tamhle máme další ložisko mědi, kdybychom potřebovali. Jo, je to tady takový trošku divoký skrz ty gejzíry. Můžeme si na chvíli rozsvítit. Než by tady nějak byla extra tma, ale by tady bylo nějak extra světlo, se taky říct nedá. No a podíváme se ještě o kousek dál. Kdyby tady byla poslední socha, tak bychom měli asi už všechny recepty. Kdy to tak přijde. Pak máme teda tady. Jo, krom toho, že tady se potom můžeme prokopat zpátky do té místnosti, která vede nahoru. Jo, tady máme nový nebezpečí. Jo, vidíte ze stropu tady tenhle efekt. Jo, potom po té, co ten efekt skončí, tak ze stropu spadne šutr. Zase nechcete pod tím stát. Jo, na druhou stranu můžete vidět všude tady to maso. Je to proto, že ta hra tady jako dala krysy nebo něco takového, nejspíš krysy. A ty krysy logicky jako neřeší, jestli stojí tady pod tím padajícím šutrem. No a pak na ně spadne šuter a vy máte maso, který můžete sebrat. Tak je tady něco... No. Kopneme, je tady něco zajímavého, kromě ložiska. Tohle je stříbro. Jo, za A je to stříbro a za B vidíte, že to je ten granit. Jo, který potřebujeme například na ty záhonky. A je to v podstatě další jako level kamene. Jo, prostě takový jako lepší kámen. No, ale nemáme krumpáč, jo, takže nevytěžíme aktuálně. No, budeme muset na další mapu, do další lokace. Tam teprve získáme materiály na lepší krumpáč. A vydat, jsou dokonce dvě sochy, krása. To je to, co jsem potřeboval. Tak, máme i ereborské boty. Jo, tady už to neseberem. A teoreticky tohle by nám mělo dát železo a uhlí. Uhlí, jo. 4 kousky železa, OK. Jo, takže tímhle, nebo... Díky tomu, že víme, že když opravíme sochu a dostaneme materiály, tak víme, že máme všechny recepty z této oblasti. To se určitě hodí. No, teď je samozřejmě otázka, jak moc tady ještě chceme šmejdit. Jo, ono teda... Ten díl už zase je dlouhej, jo, jako, nejsme ještě přes hodinu, ale už se tomu blížíme. Jo, takže možná jenom tady tak jako nakoukneme, jestli tady není něco vyloženě zajímavého. Vypadá to, že úplně ne.
dobře, je tady maso, jo, takže to můžem pobrat. Můžeme se vyhnout všem těm padajícím šutrům. No, tady většinou nic až zas tak zajímavého nebývá. Může tady být nějaká stránka z toho deníku nebo něco takového. Jo, ty jsou rozházený většinou hodně náhodně. Na druhou stranu sice náhodně, ale nemusí být úplně jako rozházený rovnoměrně. Jo, prostě víceméně všech, já nevím kolik, 4 nebo 5 stránek jsme našli v jednom baráku. Jo, takže ono, jako už si nepamatuju, kolik těch stránek má tady ten první deník, ale nemyslím si, že jich bude víc jak třeba 6 nebo 7. Jo, zase teda platí to, my už těch stránek máme 7, že na té mapě není přesně, když řekněme, že bych teda mělo být 7, jo, že na té mapě není přesně 7 stránek, ale bývá jich trošku víc, jo, abyste vyloženě nemuseli potom jako prolízat celou tu mapu a hledat jednu poslední stránku, jo, která taky teoreticky se mohla vygenerovat někde do nějakého objektu a vy ji prostě nemáte šanci vidět. Dobře, tohle je víceméně ta samá místnost. Jo, tady jako bonus máme zase tady tu fialovou nepěknost. No a podle mapy to vypadá, že tady budou takhle dvě místnosti a budeme se dokázat vrátit sem, jo? Protože tahle prostřední místnost je ta, kde máme potom žebříky nahoru. Jo, trošku problém je ten, že tady máme gobliny. Chceme se s nima přetahovat nebo ne? Možná co uděláme, jasný, tady je kemp. Jo, a tady máme kemp toho rangera. Jo, takže můžeme udělat něco takového, že v rychlosti jenom proběhneme. Tady je teda hromada pár snipů. Jasný, no. Orks are coming. Get ready. No, dobře, no tak hele, tak. Vzhledem k tomu, že zase tady máme hordu. Jo, a zase jenom tím, že jsme někde jako proběhli. To budeme muset trošku jako prokličkovat. Teď teda vypadáme jako kvalitní jehelníček. Jo, teoreticky tady má bychom mohli proběhnout. Jo, zase trošku problém, nemáme moc energie. Že zároveň nemáme ani moc staminy. Jo, zároveň jsme v temnu, zároveň máme hlad. No jestli tady neumřem, tak se možná budu i jako dost divit. No šup, potřebuji díru. Krásný roll do díry. A zdrháme. Jo, problém je, že teda hladovíme, takže rychle něco asi sním. No a teď bude největší problém vyzdrhat někam, kde na nás ti goblini moc jako nebudou moct. No, jasný. A máme vyřešený. Takže třetí horda, první smrt. Jo, samozřejmě, jo, není absolutně problém to, že jsme umřeli. Jo, prostě dáte Ečko. Zase, kdybychom byli v mulťáku, tak někdo může přiběhnout a oživit mě na tom místě. Bohužel nikoho takového nemáme, takže se oživíme. Je tady teda
Tak, relativně dlouhý loading, nebo asi záleží, jak daleko jste. Jo. A jsme zpátky v základně. Jo, nic složitýho v tom není. To, že tam dobře máme tady nový recept na ten parsnip. Máme nový recept na tyhle ty věci. Jo, dokonce na tohle máme v pohodě, tady nám chybí nějaká kůže. No, takže akorát nám chybí kůže. No a teď, krom toho, že tady dobře, ještě sám, jo, to je možná taky trošku problém, jak dlouho jsme byli pryč od té doby, co jsme si dali dělat ten lembas. Jo, jako hromadu času. A nevím, jestli je to tím, že prostě to bere jako, že v základně nikdo není, tudíž nikdo nevaří, což by jako lorově nebo jako nějak jako tím designem dávalo třeba smysl, nebo jestli je to prostě tím, jsme někde jinde, ta hra si odnačte tuhle tu část světa a nepočítá. Jo, což beru spíš jako chybu, než jako fičuru. A přesně to je to, co mě u té hry štve, že takovýchhle věcí je prostě plná, když si kdy nevíte, jestli je to feature nebo bug. No, nicméně, tady bych to zapíchnul, jo, tím, že jsme zemřeli, tak prostě už nemá smysl hrát dál, já mažu postavu a děkuju za sledování. Ne, samozřejmě si dělám srandu, jo, jenom prostě už ten díl zase má přes hodinu, takže příště si doběhneme pro věci a ukážeme orkům, zač je toho válečné kladivo. Takže se mějte, užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar.